Existují místa, která mají zvláštní energii, a jedno takové místo najdeme uprostřed šumavské krajiny na vrcholu kopce Hůrka. Kostel Narození Panny Marie ve Strašíně je nejen historickou památkou, ale také místem opředeným legendami a tajemstvím. Jeho vznik se datuje do 13. století, kdy byl postaven v románském slohu. V průběhu staletí prošel gotickou a později barokní přestavbou, která mu dala jeho současnou podobu. Strašín se brzy stal významným poutním místem, především díky vzácné gotické soše Panny Marie, kterou v roce 1433 daroval Půta Švihovský z Riesenberka. Tato socha zde byla uctívána po staletí, ale v roce 1990 byla odcizena a dodnes není známo, kde se nachází. Za kostelem se nachází tajemná skála s prohlubní naplněnou vodou, která prý nikdy nevysychá, ani při největším horku. Jedním z nejvýraznějších rysů kostela je jeho červená fasáda a 3 cibulové věže, které jsou viditelné z velké dálky. Podle některých výkladů symbolizují svatou trojici. Kostel ve Strašíně není jen tichým svědkem dějin, ale také místem, kde se prolínají víra, legenda a tajemná atmosféra, která přitahuje návštěvníky dodnes.